Pojď ještě jednou, ty vole. To si dělám prdel, to je fakt. Dělej on to ještě jednou. Když jedete do Jesenice, je odbočka taková. Ahoj Leni, jak se vede? To najdeš. Ale za mnou počká. Ještě pojď. Dělej. Ty jsi to neviděla. Neviděla jsem jí. Neslyšela. Poslouchej, jak mluví, ne? Bych mu dala jméno. To je můj nový kamarád. Ty vole, co bys se zpívá. Předem. Tak si poslouchejte mezi sebou. Máš ale spotřebu. Jada! Ale jí to úplně jako Amerika. Jsi viděl někdy na takovou mluvit, ty vole? Za kolik je, ty vole? Já jsem s takovou taky. Také zajdi, najdou to. Ale reagovat na to. To nejde. A nám jako prdeli. No, to hovno. Ale reagovat na to nějak na... No, jako nevím. Jedno slovo za 2 koruny. Hele, jedem na Drahuš, já si tam objednám s tebe, přijdu za Alčo a řeknu 1 piva. Já bych si vzal... A jo, to by bylo prdel. Tak jedem, já si to